Milí přátelé, jako tip na vánoční dárek, a to nejen pro ženy, bych vám rád doporučil román v dopisech, i když román vidíte, že poněkud útlí, samotné Jane Austenové Láska a přátelství. Měl jsem tu čest ho přeložit stejně jako její jiný román v dopisech Lady Susan a zajímavé je, že pokud znáte film Láska a přátelství, ten byl natočen právě podle novely Lady Susan, taková zápletka by možná nenapadla ani samotnou Jane Austenovou, ale možná by ji potěšila. Nás zase potěší tento text, který, když si uvědomíme, že ho Jane Austenová napsala mezi 11. a 14. rokem svého věku, nás opravdu ohromí, je plný citu, ale hlavně jejího humoru, sarkazmu a vysmívá se v něm všem dobovým klišé, ovšem způsobem, který je podle mého názoru nepřekonatelný. Přečtu vám teď fiktivní dopis 5. Laura Marianne. Jednoho prosincového večera jsme s otcem a matkou seděli v družném hovoru u krbu, když se stalo něco, co nás naplnilo úžasem. Uslyšeli jsme hlasité klepání na dveře našeho venkovského domku. Jako první se ozval otec. Co je to za hluk? Matka odvětila. Zní to jako bušení na dveře. Přesně tak, přidala jsem se k ní. Sdílím váš názor, přiznal otec. Opravdu se zdá, že vůči našim nevinným dveřím je vyvíjeno jakési až nezvyklé násilí. Ach ano, souhlasila jsem s ním, avšak nemůžu si pomoct. Spíše se domnívám, že někdo klepe, aby byl vpuštěn do domu. I to je možné, reagoval otec, leč nebylo by radno unáhlit se a přijímat ukvapené závěry stran toho, co onu osobu nutí klepat na dveře. Byť, a to jsem už naznačil, jsem již částečně přesvědčen, že je to opravdu někdo, kdo ťuká na ty naše dveře a v tu chvíli otcův proslov přehlušilo druhé, ještě silnější a téměř osudové zabušení, které dosti vystrašilo mě i matku. Neměli bychom se přece jen jít podívat, kdo je za dveřmi, navrhla. Služebnictvo dostalo volno. Ano, myslím, že měli, souhlasila jsem s ní. Zajisté, připojil se k nám i otec. Půjdeme tedy nyní, tázala se matka. Čím dříve, tím lépe, prohlásil otec. Nestrácejme už ani vteřinu, vykřikla jsem naléhavě. Tom se ozvalo třetí, ještě dunivější zaklepání. Teď už jsem si naprosto jistá, že na dveře někdo klepe, sdělila nám matka. Bez pochyby, pravil otec. Byla bych moc ráda, kdyby se mezi tím vrátilo služebnictvo, řekla jsem jim. A ano, mám pocit, že slyším Mary, jak jde ke dveřím. Jsem tomu nevýslovně rád, oddechl si otec, nebo toužím zvědět, kdo to je. Můj předpoklad byl správný, protože v okamžiku vstoupila do pokoje Mary a oznámila nám, že u dveří stojí nějaký mladý pán se svým sluhou. Prý se ztratili, jsou promrzlí na kost a prosí, aby se mohli ohřát u našeho krbu. Pustíte je dovnitř, otázala jsem se. Vy, má drahá, proti tomu nemáte námitek, obrátil se otec k matce a ta odpověděla ani v nejmenším. Aniž vyčkala dalších instrukcí, opustila Mary místnost a za pár okamžiků se vrátila s tím nejpohlednějším a nejrostomilejším mladíkem, kterého jsem kdy spatřil. Sluhu si nechala pro sebe. Díky vrozené citlivosti jsem byla silně pohnuta utrpením onoho neznámého mladého muže. A od prvního momentu jsem věděla, že štěstí či neštěstí mého budoucího života bude záviset jen a pouze na něm.